chtěli jet letos poprvé na kolo a je strašlivá bouřka. Ale já se tolik těšila na to moje milované kolečko. Přečkali jsme bouřku v Zárybech a jedeme na Kostelec nad Labem. Vy můžete začít třeba v Brandýse, ale tam s autem těžko zaparkujete. Když vyjedete ze Záryb, jako my, můžete se před cestou občerstvit v bufetu u přívozu. Do Kostelce vede asfaltová cyklostezka. Asfalt je nuda, my pojedeme divočinou. Před Kostelcem, kde se cyklostezka stáčí od řeky, odbočíme u odpočívadla na polní cestu. Cyklostezka by nás zavedla až na hlavní silnici, kde bychom se s dětmi proplétali mezi auty v hustém provozu. Pokračujeme podél břehu po krásné pěšince, která není na žádné mapě. Po ní dojedeme kolem Kostelecké elektrárny až k silničnímu mostu v Kostelci. Kostelců je v Čechách hodně. Ten nad Labem dostal své jméno podle románského kostelce neboli opevněného kostela. Na jeho místě dnes stojí gotický kostel svatého Martina. Vyhli jsme se cyklotrase vedoucí po frekventované silnici a přejedeme most přes Labe. Na levém břehu je už od 30. let přírodní koupaliště. Tehdy tu bylo trochu živěji. Za mostem vede cyklotrasa směrem na Brandýs podél řeky, ale my to vezmeme po pěšinkách lužním lesem. A pozor, cesty jsou zakresleny jen na některých mapách. Od Zdymadla jedeme po červené značce proti proudu Labe. Kdo uvěřil pohádce o úrodném Polabí, setká se zde s krutou realitou. V písčité půdě se daří jen vinné révě, chřestu, cibuli a bramborám. A málo kdy tu prší. Tady až do 60. let jezdil přívoz ze Záryb. Na některých mapách je dokonce i most, který plánovali postavit za války. Ale není tu ani most, ani přívoz, zbyl jen převoznický domek. Červená značka nás dovede od řeky až na romantické místo. Jsme konečně v Křenku, mají tu hlavně ryby. A my si dáme co? Malinovku. V kaprklubu Křenek si můžete dát kromě malinovky pivo jako Křen a čerstvého pstruha, grilovaného nebo uzeného. Nečekejte žádný luxus, chátrající zařízení pomalu prohrává s přírodou. Ale je tu hezky. Mineme vyhlášenou pískovnu Lhota. Je tu i nudistická pláž, ale my stále po červené míříme na Hlavenec. V Hlavenci je lovecký zámek Rudolfa II., ale taky pěkně obnovená kaplička, statek a hlavně roste tu morušovník bílý. Věděli jste, že chov bource morušového byl v Čechách zaveden už v 17. století Albrechtem z Valdštejna? Teď si užijeme trochu stoupání. Jedno z mála dnešního dne. Může se vám zdát, že Polabí je nuda, ale na začátek cyklistické sezóny to stačí. A za chvíli nás čeká obří kopec Kobylí hlava, jehož vrchol ční do výšky 215 metrů nad mořem. No co to je? Vypadá to jako sen ruského zbohatlíka, ale nenechte se mýlit. Je to pověstný motorest u 4 kamenů, jenže přestavěný na kolibu. Dáte si brinzové halušky? My ne. Máme něco lepšího. Rychlojídlo. Až do Sojovic jedeme stále po červené. Pozor, písek! Písek, to je hruza. No, teď jsem to říkal. Písku je v Polabí víc než dost. Budeme pokračovat po žluté ke svatému Václavovi.
Uprostřed hlubokého lesa se skrývá barokní kaplička z roku 1690. Střeží anděl života a anděl smrti. A teď vzhůru do Káraného. Jedeme kousek po červené a před Káraným to vezmeme po pěšince podél lesa. Takže Magdalenka to nevyjela. Ne, blbá kombinace, písek a malý kopec, ale prudkej. Navštívíme vyhlášenou cyklohospůdku u Ferusů a dáme si výbornou Jaromírovu domácí limonádu. V Káraném je úpravna vody pro Prahu, ale taky jsou to Klabe s Jizerou a zajímavý most do lázní Toušeň. Ze Slatinných lázní zamíříme do Brandýsa. Teď už nás čeká jen asfalt. A taky psi na volno, kočárky a bruslaři. Prostě peklo. Podzámecký renesanční mlýn byl s 11 moučnými koly největší v Českém království. Barokní kostel svatého Petra, královský zámek, kam jezdil Ferdinand I. a Rudolf II., kamenný most z roku 1603 a spoustu dalších památek můžete navštívit v Brandýse. A to nemluvím o Staré Boleslavi, která je ještě o 400 let starší. Mě bolí zadek. A byla to trochu nuda, protože to byla samá rovinka. Tak příště do kopců. Ne! Příště si ještě dáme pohodičku, třeba Baťův kanál. A pak už definitivně opustíme asfaltové roviny a vyrazíme na pěknou hřebenovku. Na Valašsko. Joj, šuhaj! Ha!